Čau, vítám vás v dnešního videa a dnešní video bude o World of Tanks. Před chvílí jsem mi vrátil tank z bitvy a mám prémiový účet. Začal jsem někdy už docela dávno, akorát se mi to nepovedlo. A pokusím se to nějak dát tady na ten stojánek, takhle, abyste vy něco viděli a abych já viděl, jak to natáčí. Ale jak vidíte, nefunguje to, ten stojánek není úplně nejlepší. A nějak se to pokusím udělat. Tak nějak se mi to povedlo. Sice nebude moc volného místa na hraní. Vy něco vidíte, já něco vidím a uvidíme, jak to půjde. Zkusíme si dát 2 bitvy, uvidíme, jak mi to půjde. Na židli mi spí morální podpora. Kočičák náš. A už to začíná. Uvidím, jak to půjde. Budeme se snažit střílet sem a do děla hlavně. A taky sem, tady kouká. Já to stlumím trochu. Tak. A uvidíte, jestli tam může být tohle taky. Hrajeme World of Tanks. Možná si ještě stihneme zahrát Roblox, ale uvidím, jak mi to půjde. A záleží na tom, já můžu dát do videa max 10 minut. Tak uvidíme, kolik to bude mít. To je tak obří přede mnou. Vpravo dole vidíte mapku, kde jsem. Já to takhle budu občas bořit ty lampy, mně se to strašně líbí, ta grafika. Jak se to i rozpadne. Ví o mě, sakra. Ví o mě. Když se vám ukáže nahoře ta žárovečka, tak o vás ví. A tady vpravo nahoře, tak tam je vidět, o kom ví. Já jsem, počkejte, já to najdu. Já jsem... podle mě jsem něco z tohohle. Ne. LTVZ. Já budu... Ne, to jsou mrtví. Nevidím to tam. Ne, já jsem tady. Tady to jsem já. Už o mě neví. Víme o nich, ale o mě oni neví. Ví o mě. Jo, tamhle ten. Ne. Tamhle ten, už ho vidím. Tak mě zabili. No, to se nedá nic dělat, já se ho nevšiml vůbec. Tady ten mě zabil, no. On měl dobrý místo. Pojď kamu. To jsem já, tohle. To se nedá nic dělat. Tady se budeme koukat tady na toho týpka. Ten vypadá, má pěkný tank teda, musím říct. My jsme umřeli takhle tady, podle mě. Tady máme základnu. Můžeme se podívat na tu mapku? Ne, nemůžeme. Takhle jsem ji akorát skryl. Já ji tam chci nechat. No, není nás málo, kdo umřel. Je to nějak tak vyrovnaný. Ví o něm. Zpátky, počkej, zpátky. Tak. Tak, 4 minuty, no. To nevím, jestli zvládneme 2 hry. Plus Roblox nějak. A když tak to dám do dalšího videa, který vydám zítra. Ten má sílu, jak vyjíždíte schody. Týpku, jdu na tebe ze zádu. Ví o něm. Sakra. To je zlé. Tak hele. Dáme si bitvu s jiným tankem.
Ne, no tak to. No tak to je špatný, to je špatný. Tohle je přiblížení 6krát, jo? Tohle je přiblížení 1. Tak 1krát. Tak, dáme si bitvu tady s tím. On není moc horší, ale nemám ho moc rád. On je pomalej. A tak. Jdeme se tam vrhnout. 272. Jo, a za 100 000 se odhalím. Což 100 000 asi nedáme. A nebo 2 miliony lajků. To mi taky stačí. Což asi taky nedáme. A už vím, kam dám i button. Já to takhle sundám ze stojánku a uvidíte, kam dám button. Takže tady spinkám. Jo, bordel. A button bych si dal takhle semka, vedle, takhle trošku nahoru. Sem takhle. A golden by byl třeba někde tady, trošku vedle. Jo, když to takhle oddálím, tak tady by byly ty buttony nějak rozmístěný. Tak já si to zase sednu. Jo, a zároveň je to taková moje Lego room. Mám tady všude Lego. Jo. Jsem velký fan Lega. Tohle je moje nejnovější. A nejstarší je tohle. Tady to. A tohle je 16+. Jo. A tady to, tak je 18+. Optimus Prime. Sakra, my už jsme v bitvě. To musím zase dát zpátky na stojánek. Tak on se mi takhle trošku podlomí. Tak. Teď to tam zase takhle zacvaknu. Tak, dobrý. A máme to tam. A já jdu hrát. Tak. Tak takhle si to oddálím. Musíme někoho najít. O nikom zatím nevíme. Vidím. A on mě vidí taky. Počkejte, já se pokusím zasáhnout. Pás? Sakryš. Teď stojí, teď je to dobrý. Yes. Pojďte, toho zabijem. To dáme. Počkejte. Já bych... Sakra, ví o mě. Kde jsou? Tamhle. Kde je ten blbec? Pozor, tamhle, vidím ho. Sakra, oni mě zabijou. Kde je? Teď couvám mimochodem. Tak, já se potřebuji otočit. Ano, to je krásná grafika. Toho dáme, sundáme ho. Yes, sundal jsem ho. Mám ho tam. Díváme se na mapku. Počkejte. Sakra, kde je? Tamhle nahoře. Nevím, jestli tady ty tanky jsou úplně eko. Ale
to snad vadit nebude. Já si myslím, že už je konec světa. Jako solidně nám ubral. Přes tu trávu nic nevidím. To zase vybral tak dobrý spot, ale oni o mě stejně ví. Kde je? Kde je? Tamhle, já ho vidím. Typečku, já tě tam vidím. Kam pak jedeš? Ve válce se jen tak neschováš. On se mi schoval. Hajzl. Jméno, kde je? Schoval se tamhle. On mě zabije. On se odpojil. Tam to je chcípnul. Dal jsem mu. A způsobil jsem mu poškození. Sakra, Chanel na kámen. On mě chce vzít ze zádu. Kámo, tak ten byl dobrý. Máme 169 HPček. Kolik máme? Už 12 minut, sakra. To je zlý. Tamhle je. On se mě snaží vůbec. Ale já o něm vím. Kámo, vím o tobě, to se neboj. Dobrý, tohle projedem. A chcípni. Dal jsem mu kritikala. Dělej do něj. 3 HPčka. Ne, on mě zabil dřív, a mě mu zbyly 3 HPčka. No tak, tohle bylo poslední slovo, co jsem asi řekl s tankama. Ten vzadu mě zabil. A to bude všechno pro dnešní video. Tak, čau.